anebo teda uříznout ještě takhle ten roh. Nebo. A mít fakt ten svár, jo. A za svárem prostě konec, jo. Aby nebyla možnost, aby se to dotklo tady jo. Toho ramena prostě jo. Vyříznout, nějak obmalovat nebo si naměřit prostě ten roh. Co tamhle máme stejně namalovaný, tak ten prostě z toho uříznout. Tak ho tam nějak namalujeme. A navařit to tam. Akorát, že já to asi navařím na autě a pokud to sundávat nebudem ten plech. No tak počkej, tak teda musíme vyvrtat ještě tři dny. Tak já si teď jenom na... Au, piča. Do ostřikovačů máme skvělý přípravek Ecolube. Ještě na spony, vole! To mě má radál. A proč jsou doma a ne tady? A nebo to jde jenom za prostě. A ve chci to bude takže... Takže zítra odjíždíme. Finalizujeme naše poslední úpravy, budeme přidělávat teď rampu. Vyměnili jsme relé, aby jsme mohli troubit. A zjistili jsme, že nemůžeme udělat spínač na Saharu, protože... Nemáme čas. A vede to nějak divně přímo do ECUčka a we ain't fucking with that shit. Tak, budeme teď zkoušet aditivum Ecolube Motor. Dáme tam 350 ml do obsahu 2000 cc. My máme 1,6, takže tam dáme tolik. Je to dobrý dávat na nový olej. My máme relativně nový olej, kolikže jsme najeli na tady ten olej? 400, možná 500. Okay. A máme tady, že se musí mírně protřepat, takže to protřepu a budeme to lít plnicím otvorem. Let's go! Před použitím Ecolube Cold Start. Můžeš.
motoru se zdá být něco těžší, celkově to asi trochu méně klepe a vypadá to, že aditivum něco dělá. Uvidíme, jak se to bude chovat dál při cestách. Bude grounda, tady zapojíme rampu a to musíme natáhnout dovnitř. A pak to dát někam sem. Nice. Máme plán, let's do it. Metoda číslo 2. Kdy jsi vzal tu elektroinstalaci? Z čeho? Z mého boileru jsem si tam takhle čiruku s nováků. Wait, od mýho boileru? No. Potřebuješ si trošku přisvítit, jak si režneš dálky? Ok, cool. Ale to není nic moc, že jo? Tak co tak uděláš? Tak si pustíš ještě to druhé světlo, ne? Let it be like.